Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase politolog profesor Oskar Krejčí. Měl by být na drátě. Oskare, přeji dobrý večer a vítej. Tak téma je celkem jasné. Jsi politolog. Jak bys hodnotil z politologického hlediska ten vývoj toho konfliktu na Ukrajině s dopadem v podstatě na celý svět? K tomu se ještě dostaneme. Takže jak ty jako politolog to vnímáš, prosím? Tak první, co je třeba říct, je, že většina toho zpravodajství, který máme k dispozici v Česku, hlavně to veřejná právní, je mírně řečeno neúplná. Udělat si obraz z informací, které dodává Česká televize, Česká tisková kancelář, to prostě nejde. Znamená, každý, kdo trošinku chce proniknout do situace na frontě, do situace kolem politiky týkající se Ukrajiny, tak musí jít i do zahraničních médií. Tím nemyslím na ruská média, ale musí jít i na jiná asijská média, musí jít i na americká média. Ano. Nevydržíš jenom s těmi českými zprávami. Já se pokusím udělat obraz situace na frontě. Ano. Ten začátek je spojený s hrubými chybami na obou stranách. Už Clausewitz říkal, že první oběti války není ani tak pravda jako plány vojáků. Zdá se, že Rusové očekávali převrat v Kyjevě a rozpad ukrajinské armády, což podle mého názoru bylo možné někdy ve 14. roce. Na druhé straně Západ, především Američané, očekávali, že válka povede k tomu, že se rozpadne ruská ekonomika, propadne se rubl, a dneska vidíme, že Evropa začíná s recesí a Rusko se z recese dostává. Pokud jde o přímo aktuální situaci na frontě, když si to porovnáte třeba s americkým útokem na Irák, tak vidíte, že tam byla jedna kolona směřující na Bagdád, bombardování, bezohledné bombardování Bagdádu, žádných 16 mrtvých po třech bombardování, a zlomení odporu. Ta ruská armáda se od Kyjeva stáhla a fronta se roztáhla na více než 1000 kilometrů. Tím se dostala ruská armáda do nevýhody, protože nasadila do operace přibližně 200 tisíc vojáků. Aby udržela celou tu frontu a ještě dočistila Týl, na to prostě 200 tisíc vojáků vůbec nestačí. Ta ruská armáda má převahu v těch zbraních, které jsou klíčové pro operaci tohoto typu, to znamená dělostřelectvo, znovu objevený význam, a situace ve vzduchu, to znamená letectvo, rakety. Ovšem ten problém s nezahuštěnou obranou se začal projevovat velice razantně v posledních měsících, kdy Ukrajinci pomocí teda západní výzbroje a západního výcviku začali dělat průlomové operace tak trošku typu Islámského státu, to znamená, posadíš těžký kulomet na džíp a prorazíš frontu, tu řídkou frontu, a dostaneš se do týla ruské armády. A Rusové na to zareagovali tím, že se začali stahovat, aby se vyhnuli odklíčení. Nová fáze války začala před 3 dny. Od začátku války měli Rusové převahu ve vzduchu, ale nejen to, pokrývali celé území Ukrajiny. Naopak, Západ nedodává Ukrajině zbraně dostřelem na 300 kilometrů, to znamená, Ukrajinci v této chvíli s těmi americkými zbraněmi a západními zbraněmi nedostřelí ani na Krym. Potom útoku na Krymský most Rusové poprvé využili k masovému úderu tu svoji převahu ve vzduchu, hlavně teda raket a
a dronů k útokům na elektrárny a k takovou tu, jak se v poslední době říká, kritickou infrastrukturu, čímž ochromují týl ukrajinské armády. Když v tom budou pokračovat, tak i sebelepší armáda, která má rozbitý týl, nemůže bojovat. Takže jsme teď ve fázi, z vojenského hlediska ve fázi očekávání. Ze západu se ozývají hlasy, o Kyjevu nemluvě, ale ty kyjevské informace jsou válečné informace, to znamená, z toho je tak třetina vždycky pravdy z obou stran, tak dochází Rusku rakety a střely z plochohadrového letu, které jsou vybaveny čipy. Popravě řečeno, to nevím a ukáží příští dny, jestli je to pravda. Jestli to pravda není, tak dneska má Ukrajina rozbit přibližně 30% zdrojů elektřiny, když se to přiblíží přes 50%, tak se musí podle mého názoru i fronta zhroutit. Máme před sebou velice napínavé týdny. Uvidíme, jestli třeba ten připravený útok na Cherson, o kterém se mluví, bude podobný jako ten útok u Charkova. Přiznám se, že by mě to překvapilo, i když ještě ty posily z té částečné mobilizace na frontu nedorazily, protože ty musí projít výcvikem a podle mého názoru tak ještě měsíc by ten výcvik měl trvat. Zatímco, pokud jsem informován, tak a Británie nastupuje až 30 tisíc nově vycvičených vojáků ukrajinských. No, je to strašná situace. To je ta vojenská. Pokud jde o politickou, ty naše informace jsou ještě horší než ty vojenské, protože ty vojenské, když tak dohledáte na amerických zdrojích snadno. Já nevím, jestli někdo vůbec zaslechl dneska, běží série summitů v kazašské Astaně, v Udení. Určitě jste slyšeli o tom, že se Putin setkal s Erdoganem, ale nejen, tam je přibližně 30 vysokých představitelů nejrůznějších států. Zítra bude summit Společenství nezávislých států. Oba tyto velké summity dávají prostor Putinovi vysvětlit ty ruské představy o situaci na Ukrajině, i když, a to je třeba zdůraznit, oproti tomu, co se v našich médiích říká, pokud vím, ten přibližně dvouhodinový rozhovor mezi Erdoganem a Putinem se vůbec netýkal Ukrajiny. Týkal se okrajově těch dodávek obilí, ale i ruských hnojiv a ruské nabídky udělat z Turecka přepravní uzel pro ruský plyn do Evropy. To znamená ne Severní potok 1, Severní potok 2, ne Polsko, ale přes Turecko. To by znamenalo Černým mořem, kde je to mimo hospodářskou zónu kteréhokoliv státu. To je první věc. Druhá věc, dohadoval se s Erdoganem o výstavbě nové jaderné elektrárny. Rusové staví jadernou elektrárnu, nebo už končí stavbu jaderné elektrárny v Turecku. Je to velice zajímavá stavba, protože nejenže ji staví, a Turecko, jak vidíte, se nebojí nést, jak se oblivou říká, bezpečnostní rizika spojená s jadernou elektrárnou, tím, že obchoduje s Ruskem, ale dohadovali se, to Erdogan říkal 10%, ta současná jaderná elektrárna turecké výroby, s tím, že by se měla stavět druhá, to je dalších 10%, říkal Erdogan, a i ta jaderná elektrárna, ta první, zůstává ve vlastnictví Rosatomu, to znamená ruské firmy. Turecko je jedna ze tří států na to, který pochopili, že budoucnost patří
východu euroazijského kontinentu. Ty další dva státy jsou Spojené státy americké a podle mě už to chápe i Německo. Ostatní země, o Česku je zbytečné mluvit, vůbec nepochopili, že Evropa už nebude pupek světa. To podstatné, co se odehrává, je přechod k multipolárnímu uspořádání, přičemž ty nejnovější centra síly, centra moci nebudou v Evropě, ale v Asii. Takže tohle je podle mého názoru taková velice stručná charakteristika toho, co se děje. Je to velice neradostné, protože ty procesy přechodu od hegemonie USA k multipolárnímu světu jsou předvídatelné. To znamená, dalo se vyhnout ozbrojeným konfliktům, dalo se to připravit tak, aby to bylo i pro Západ víceméně bezbolestné, protože stále to privilegie je vždycky bolestná, ale neznamenalo by to, že by nemuseli jít do recese, neznamenalo by to strach ze zemi, znamenalo by to plynulý přechod z pozice jedna do pozice dvě, na tom není nic tak tragického. Jenže ta neschopnost porozumět těm procesům ze strany západních politických elit vede k tomu, že ten přechod má charakter velmi ošklivých konfliktů. Tak to vidíme my. Ale na druhou stranu zase si musíme uvědomit, že to je jako úvod k mé další otázce, Oskare. No, promiň, já jsem měl přednášku. Ne, v pořádku, to bylo velmi dobré. Já jsem jenom chtěl podotknout jednu věc. Už v roce 2018 mám takový dojem. Vladimír Putin prohlásil právě vzhledem k té přechodu na tu multipolaritu, tak že tady bude dedolarizace světa. A tehdy ohlásil, že přecházejí spolu s Čínou, Indií, tedy státy BRICS, na zlatém krytou měnu, která by měla být tvrdší. A tím pádem by v podstatě přišly Spojené státy, do té doby světový hegemon, o výsadu rezervní měny jako petrodolaru, což by znamenalo pro Spojené státy ekonomický kolaps. A jak známo, Spojené státy vždycky, když měli nějaký takovýhle problém, tak to řešili agresí a řešili válkou. A proto muselo dojít v roce 2014, že se to připravovalo k tomu Majdanu, který stál 5 milionů dolarů Spojené státy. Miliard. Pardon, 5 miliard dolarů. 5 miliard, 5 milionů, to je nic, že jo, dneska. 5 miliard dolarů. A oni se na to připravovali. Takže jak to bude probíhat dál s tím, tak to řeknu úplně napřímo. Spojené státy jsou v podstatě ve strašlivé situaci. Já tam tuď vidím videa nějaká, je to hrozné. Čtu tam nějaké ty informace. A nebudou se oni snažit tenhle ten konflikt vyprovokovat, aby přerostl do celosvětového konfliktu, na kterém by Spojené státy si mohly v podstatě za prvé napravit reputaci po Afghánistánu a za druhé, aby si udrželi tu svoji hegemonistickou pozici ve světě. Nebudou oni chtít rozpoutat opravdu velkou válku, která by samozřejmě přerostla do jaderné. No tohle nebezpečí samozřejmě hrozí, ale pořád si říkám, že i v Americe hlavně vojáci umějí počítat a takovou válku nemohou vyhrát. A ty ztráty by byly strašidelné. Na obou stranách. To znamená, myslím si, že v koncovce se té válce, jaderné válce bude každý chtít vyhnout. Biden už to dal před 2 dny najevo, kdy označil Putina za racionální politika, který se jenom spletl. To znamená už, to je vlastně jeho druhý signál, kdy řekl, že vlastně je třeba se té jaderné válce vyhnout. Pokud jde o dolar. Ten ústup od dolaru jako rezervní měny pokračuje, ale je mnohem pomalejší, než se zdálo na začátku. A je to zase přirozené, protože je obtížné hledat náhradu.
ty potřebuješ velkou masu konvertibilní měny, aby si dolar nahradil. Nemluvím o tom, že ani dolar není reálná měna do značné míry, protože kdyby si za všechny ty úložky v dolarech chtěl něco nakoupit, tak zjistíš, že za to ne, na to nemáš zboží. To je těch rezervních peněz je mnohem víc než zboží a služeb na trhu. Před několika týdny nebo měsíci překročil vnitřní federální dluh USA 41 bilionů dolarů. No, do roku 30 někteří prognostici říkají, by to mělo být 50 bilionů, no to jsou strašidelné cifry. Je klidně možné, že tohleto americká ekonomika neunese. Takhle, nikdo z nás neví, jestli to unese. Tohle je hra velice složitá. Ty peníze z dolarových rezerv se stahují, mění se na juany, mění se konec konců, i když obchodujete s Ruskem, na ruble. Prostě přechází se k obchodu k národním měnám, ale ten přechod je pomalý a opatrný. Dokud rubel nebyl pevný, tak nemůžeš z něj dělat rezervní měnu. Něco jiného, juan čínský, ten je pevný, takže to už se dá použít, ale i tak je to pořád ve srovnání s dolarem velice, velice málo. Ale ty tu vidíš jiné ty procesy v ekonomické v pozadí, já nevím, pro zajímavost. Teď by měl ruský plyn být nahrazen americkým plynem. No to je krásný. Ty tankery, no, ty lodě, které by to měly převést, tak ty vám pokryjí tak přibližně třetinu evropské spotřeby, což je samo sobě málo. Americká vláda, která ten plyn slibuje, žádný plyn tohoto typu nemá. Ano? To mají soukromé americké firmy a ty ho přivezou, když to bude pro ně rentabilní. To znamená, musí to být ten plyn dražší, než je spotřeba doma a vývoz do Asie. Když budete zdražovat plyn do Evropy, což budeme, když budeme vyvážet soukromá firma americká, tak budete zdražovat plyn, benzín, ropu i ve Spojených státech. Takže dostávají se Američani do velké tísně. Jejich úspěch při dobývání břidlicového plynu a břidlicové ropy vedlo k tomu, že se stali nezávislými na Saudské Arábii, což znamená, že Saudská Arábie je nepotřebuje. Protože dokud si dovážel velké množství ropy ze Saudské Arábie, tak Saudská Arábie byla šťastná za přátelství s Washingtonem. Teď provedli vyložené uličnictví. OPEC Plus se sešel ve Vídni, když se scházeli ti zástupci, tak se hovořilo o tom, že osekají těžbu o 1% a dohodli se na 2%. To znamená zdražení ropy a navázaný na ní plyn, což je průšvih pro Spojené státy. A aby to, jako ten čerteš z toho koukal viditelný, tak se tak stane k prvnímu listopadu a 8. listopadu jsou v Americe volby. Takže toto je vyložené, jak bych, saudská zlomyslnost. Také se to Biden snaží silnými slovy dát najevo, ale ten svět se prostě mění. Ten svět se stává multipolární. Největším dovozcem saudské a iránské ropy je prostě Čína. Jinými slovy, obchod s Čínou je pro tyhle země důležitější než obchod se Spojenými státy. To znamená, mít dobré vztahy s Čínou je pro ně důležitější než mít dobré vztahy se Spojenými státy. Svět se mění prostě. Ano, Spojené státy ztrácejí ten svůj vliv. Já jsem se dočetl někde taky na zahraničních webech, protože jsem plul několik těch tankerů na ten kapalný plyn ze Spojených států, ale nedoplavali do Evropy. Asi zhruba po polovině cestě dostali příkaz, aby se otočili a plavali do Asie, protože jim někdo nabídnul za ten plyn, který byl v těch lodích, víc peněz. Takže Američané se chovají pragmaticky, to znamená, že Evropa tady
bude mít opravdu, řekl bych, velmi zlou zimu. Ale zeptám se tě, Oskare, na jinou věc. Biden už před časem na úkor toho ukrajinsko-ruského konfliktu prohlásil, že pro Spojené státy není válka na Ukrajině prioritou. Jejich prioritou je Jihočínské moře. To znamená, že priorita Spojených států se přesouvá. Tady to nechává Evropské unii a NATO. Samozřejmě 70% vojáků z NATO jsou Američani. Nicméně ten hlavní zájem se přesouvá na Jihočínské moře. A dokonce pan Biden prohlásil, že v případě, kdyby chtěla Čína využít svého práva jednotné Číny, jak to uznalo OSN, a vylodit své vojáky nad Tchaj-wanu, takže by Spojené státy okamžitě zasáhly vojensky. Ta moje otázka tedy zní, nepřesouvá se ta mocenská snaha Spojených států, ten hegemon, spíš od Evropy, která už je odsouzená k zániku, do toho Jihočínského moře, tam k té Číně, protože v Číně vidí teď svého hlavního nepřítele. Takhle, Evropa není odsouzená k zániku, když se vymění politici, tak Evropa má velmi dobré podmínky pro to skétat. Akorát jsme v ruku úplně nešťastné politické elity, jak doma, tak v Bruselu. To je ano, všude po Evropě, všude po Evropě. To se opravdu nepovedlo, tahle generace. No ale budiš. Ne o Jihočínském moře, ale Indo-Pacifický region, říká. Ano, Indo-Pacifický region. Oni se to naučili, to zase, jako se teďkom stalo posvátným, kritická infrastruktura, tak si se říkalo Pacifik a teď americké vojenské velitelství se sjednotilo, takže všichni teď se učíme Indo-Pacifický region. Pokud jde o Jihočínské moře, to je citlivé místo, protože tam ti ústí Malacký průliv a tudy ti jdou tankery ze středního východu do Číny, do Japonska, do Austrálie. To je geopoliticky velmi silný prostor a vždycky tam Američani panovali, myslím námořně. Vždycky znamená od konce 19. začátku 20. století, protože nezapomínejme, že Spojené státy kolonizovaly Filipíny, pokusili se jako Havaj připojit ke Spojeným státům. Na Filipinách byl velmi silný vojenský odpor. Někteří historici říkají, že to stálo milion lidských životů, ta snaha Američanů připojit Filipíny. Nepovedlo se to, ale už od té doby tam Američané jsou. Když bylo boxerské povstání v Číně, to znamená rok 1900, tak ty americké jednotky, které se podílely na té intervenci desíti, které vstoupily do Pekinu, tak ty americké jednotky nešly z USA, ale šly z Filipín. A potom vietnamská válka, takže ta snaha přivlastnit si Jihočínské moře patří k americké expanzivní politice dlouhodobě. V současné době samozřejmě ta situace je úplně jiná, protože po té, co čínská lidová osvobozenská armáda přezbrojila, tak dneska má k dispozici rakety a střely s pochádou dráhou letu, které jsou schopné vyhnat křižníky i letadlové lodě podstatně dál než Jihočínské moře. Takže ty podmínky na vojenskou nadvládu v téhle oblasti pro Spojené státy se výrazně zkomplikovaly, řekl bych, až k nule. Nadvláda tam není možná, je možná maximálně dohoda. Totež platí samozřejmě o Tchaj-wanu. Pokud jsem informován, Ellison se jmenuje ten vynikající americký politolog z Harvardu před necelým rokem publikoval analýzy vojenských vztahů mezi Spojenými státy a Čínou. Ty scénáře, které se týkají Tchaj-wanu, kolem těch 10 scénářů, které se podle, jestli si to pamatuju dobře, odzkoušeli, tak ve všech scénářích vyhrává
vyhrává Čína. To znamená, ty by si musel ten konflikt přehodit z regionálního na globální, to znamená výměny raketových úderů mezi územím Číny a územím Spojených států. A podle Ellisona Čína už dneska disponuje schopností druhého úderu. To znamená, když Američané překvapivě udeří na Čínu, tak Číně zbude dostatek jaderných zbraní, aby zasáhli území Spojených států. Takže ta situace se dostává do úrovně patu strategického. Doufejme, že někdo ve Spojených státech nedospěje k názoru, že je ještě možný tu dočasnou početní výhodu, abych tak řekl, Spojených států využít k pokusu o preventivní úder, protože v současné době mají Spojené státy 5500, když to řeknu zákonně, jaderných náloží, to šilinku míň, a Čína 350. A nejde jenom o čistý počet, tam je ta schopnost druhého úderu, znamená jaderné ponorky, případně mezikontinentální balistické rakety, s tou zbytkovou silou po překvapivém úderu jsou schopny výrazně poničit spojení. Jakou roli v tom hraje Severní Korea? Protože Kim se už nechal slyšet, že samozřejmě bude držet basu se Čínou. No, tak Severní Korea má odhadem 20 jaderných náloží. To je spíš pro regionální konflikt. Ty rakety, které zkouší, tak ještě pokud jsem informován, mohu se mýlit, nedoletí na geopolitické jádro USA, to znamená, nejsou schopni ani preventivního, natož odvetného úderu, ale jakmile máš jaderný arzenál, tak získáváš odstrašující politickou schopnost. Na jaderné státy se neútočí. To byl základní důvod, proč, řekněme, De Gaulle, když si začal budovat jaderné síly ve Francii a Kimové začali budovat jaderné síly v Severní Koreji. Tam se počítá s nějakou dostatečností, která neznamená likvidaci toho útočníka, ale počítá s tím, že škody, které způsobí tím odvetným úderem, jsou pro případného útočníka nepřijatelné. To je trošinku jiný typ odstrašení, než to, kterého je schopný Rusko nebo Spojené státy, anebo poslední letek asi už i Čína. Ale tahle ta dostatečnost na úrovni, já nevím, Izraele nebo Severní Koreje se jeví jako propočitatelná. No, ono to má ještě jeden takový význam. Nedávno jsem četl vyjádření jakéhosi amerického generála, anebo jestli to byl admirál, jména si nepamatuju, já když si je nenapíšu ty jména, tak si je nepamatuju, který prohlásil, že v otázce eventuálního konfliktu s Čínou mají Spojené státy velikánskou výhodu z nepotopitelné letadlové lodi, a to je Jižní Korea. A já si právě myslím, že to nebezpečí Kimova spočívá v tom, že on by dokázal tuto nepotopitelnou letadlovou loď Spojených států eliminovat. No takhle se počítá s Tchajvanem jako s nepotopitelnou letadlovou lodí, ale ono to je potopitelný. No, to je právě, tohle platilo někdy v 50. letech a dneska při tom arzenálu, který má k dispozici Čína, ale i těch 20 jaderných náloží Severní Koreje dostatek pro to, aby dostali sakra ty politici rozum. Tam je obrovská škoda. Takhle, ten konflikt se Severní Koreou, ten její jaderný program, to je výsledek, podle mého názoru, velice naivní politiky George Bushe mladšího. Poté Severní Korea začal se mluvit tehdy o tom, že Severní Korea je darebácký stát a s darebáckými státy se zacházelo tehdy jako
jako s Irákem. Do té doby platily dohody, které ještě mimochodem připravila Madeleine Albrightová v Severní Koreji, navštívila Pyongyang, a Severokorejci zastavili práci ve svých jaderných reaktorech, kde vyráběli plutonium, a za to jim konsorcium amerických, jihokorejských a japonských firm stavilo jiné typy reaktorů na produkci elektřiny, které už nebyly schopny, nejsou schopny vyrábět plutonium. Jenže za Bushe se prohlásilo, že s komunistama se nejedná, takže zastavili výstavbu těch nových typů reaktorů. No a Severokorejci, když viděli, jak se zachází s Irákem, tak odstoupili od smlouvy o nešíření jaderných zbraní a obnovili práci na těch svých reaktorech, kde se vyrábí plutonium. To podle mého názoru úplně zbytečná hra. Škoda, že Trump nedotáhl ty dohody se Severní Koreou, se nechal, teď hledám slušné slovo, obrnout těmi svými poradci a to setkání v Hanoji s tím dnešním Kimem s proměnutím zkazil. No. Tož tam to mohlo být dotažený do konce. Škoda, no. Vraťme se teďka zpátky na tu Ukrajinu. Já jsem tady, mám stáleho hosta Martina Kollera, analytika, on říkal vždycky, že útočící armáda musí mít stav 3:1 převahu, protože vždycky se líp brání, než útočí. Tam to bylo naopak, ukrajinská armáda byla dvojnásobně silná a proto taky ty Rusové ze začátku útočili jenom na strategické cíle. Zničili, odešli. Ale zeptám se tě, jakou roli v tom masivním ničení ty infrastruktury teď, kterou Rusové provádějí, tak jakou roli v tom hrála ta detonace na tom Kerském mostě, který je, a ještě navíc v den Putinových narozenin. Takhle. Byla významná ta detonace, jak ty říkáš, to poškození Kerského mostu, ale operace musela být připravovaná dřív. To znamená volba cílů, i masovost toho zásahu. Podle všeho to byla připravovaná alternativa pro situace, jako byl ten právě ten Kerský most. Nezapomeň, že zároveň měnili Rusové velitele pro válku na Ukrajině. Surovikin je úplně jiný typ vojáka. To je jako nový Rokosovský, když se podíváš na jeho životopis. A těch faktorů, které vedly k tomu rozhodnutí zaútočit, bylo víc. Nemluví o tom, že pořád ještě trvá ten tlak na frontě v podobě převahy početní síly ukrajinské armády nad ruskou a povstaleckou armádou. No, dneska už je začleněná do pravidelné ruské armády ty povstalci. Takže ty potřebuješ, když chceš zbrzdit ten tlak na frontě, tak potřebuješ, když k tomu máš možnost, ten týl zasáhnout. Tak těch faktorů, které vedly k tomu rozhodnutí, bylo pravděpodobně, mohou se samozřejmě mýlit. Víc. Jasně, ale že to bylo zajímavě načasované, že začali s těmi útoky na ty strategické infrastrukturní cíle právě až potom, oni říkají teroristickém, sabotážním, ukrajinská strana říká hrdinském boji na tom Kerském mostě. Takže ale tam je takhle, když se nad tím zamyslíš a vidíš tu převahu, kterou má Rusko v technice, která je schopná těch zásahů na infrastrukturu, tak je velkým překvapením, že to doteď nepoužívá. Přesně tak. Oni taky, Vladimír Putin řekl, že ještě v podstatě ruská armáda nezačala bojovat, jo? Že to je jenom operace. No, jako z pravdy na tom je, samozřejmě to vyvolává u nás
úsměv, ale podle všeho ta ruská armáda musí počítat i s variantou, že se do toho boje vloží pravidelné jednotky NATO. A k tomu musíš mít zachovány rezervy, když seš připravený na boj. To, že se chová NATO zdrženlivě, je dáno mimo jiné tím, že ti velitelé v Bruselu nebo hlavně v Pentagonu dobře vědí, že ty rezervy ruské armády nejsou nějak směšné. To bez zesporu. Když se situace na frontě ještě zhorší pro Rusy, tak ta možnost, že přitlačí tatu, podle všeho zůstává. Ano, já jsem se taky někde přečetl, že v případě, že by se do toho oficiálně zamontovalo na to, ono tam už teda v podstatě je, protože jsou tam americké jednotky a dokonce prej to vedou američtí generálové. Ano, oni jsou to všichni dobrovolníci, já vím. Jsou tam dobrovolníci z Francie, z Anglie, teď se nedávno vzdal jeden. Jsou tam největší množství dobrovolníků, je tam z Polska, což se nedivím, protože to jsou věční nepřátelé, Poláci a Rusové. Nicméně, zeptám se tě, Oskare, pokud by se tam otevřeně pustilo do toho boje jednotky NATO oficiálně, no tak to by znamenalo vypuknutí přinejmenším celoevropské války. A protože Česká republika je hned za Spojenými státy označená jako druhý největší nepřítel Ruské federace, no tak bychom to tady sakra pocítili. Do toho nás vede tato vláda. No to je, kdyby to nebyla taková tragédie, tak je to směšný, to, co předvádí ty naši hrdinové. Co udělali pro válku, to dneska víme. Co pro Boha udělali pro to, aby byl mír? Nic. Oni to slovo neznají. To je to přesně, co mi vadí. Jak u české vlády, tak i u Bruselu. Dodávat zbraně umí každý trouba. Ano? Kšeftovat s takzvanou pomocí umí každý trouba. Ale udělejte mír. Když Zemanova vláda odsouhlasila bombardování Jugoslávie, je to ostuda pro všechny, kteří se na tom podíleli, na tom hlasování, tak nakonec se zmužila a to, co ta iniciativa Kavanova spolu s Řeckem, ta položila základy k míru na tehdejší Jugoslávii. To znamená, ten potenciál i mnavé státy nějaký mají. Ale že teď už si náš velký bratr ohlídá, aby na ministerstvo zahraničí si sedali lidé, kteří mají nulové zkušenosti a popravdě řečeno i nulovou politickou budoucnost. To znamená, budou se sakra snažit, aby se velkému bratru zalíbili, aby se jim o nějakou tu budoucnost postaral. Takže to je ostudný, to, co předvádí takzvaná česká diplomacie. Vůbec nechápou, že diplomacie je o vyjednávání kompromisu a ne o velkých gestech a prostě plus hubobs. Co říkáš na to, že se rozhodla česká vláda s panem premiérem Fialou v čele udělat, je to něco naprosto neuvěřitelného, společné zasedání s ukrajinskou vládou v Kyjevě. No to, já si to vůbec nikdy v životě dřív nedokázal představit, že by existovala v nějakém státě vláda, která by šla jednat s vládou válčícího státu. Ale tak to je divadlo, že jo? Tak neumějí dělat reálnou politiku, tak dělají gesta, že jo? To jim neber, protože asi nic jiného udělat neumějí. Teď se podívej, ta praská ti Evropská unie ve švech, nevíš, jak to poslepovat, tak místo, aby si svolal summit Evropské unie, tak svoláš summit Evropské unie plus ještě dalších spousty států, které mezi sebou mají jiné konflikty, dokonce ozbrojené konflikty, Azerbajdžán, Arménie. A Arménie. Přizveš Turecko, když se podívej na tu velkou migrační vlnu, která dneska běží. A to nejde ze Sýrie, ty Syřany.
jdou z To je Turecka. z Turecka všechno, ano. To znamená, ty řešíš, ty zastíráš řešení problému tím, že přitáhneš pozornost na problémy jiný. Tomuhle říkají diplomacie. Mrtvě narozené dítě. To je další takový problém, protože ta migrace tady je za prvé jediný, kdo nabádá k jednání pro k mírovým jednáním z těch politiků, tak je Jaroslav Bašta, který to opakovaně prohlašuje, že namísto dodávání dalších a dalších zbraní, takže by měli česká vláda, jakožto vedoucí vláda tohoto půl roku v Evropské unii, zprostředkovat, nebo se pokusit aspoň zprostředkovat mírová jednání mezi ukrajinskou a ruskou stranou. No a to se tady vůbec neděje, protože ta naše vláda a její představitelé, včetně paní Pekarové, tak ty zřejmě vyškrtli slovo mír ze svého slovníku. Já na to koukám, on nám tady vypadl totiž na chvíličku internet. Jo, takhle. Jo, teď jsem na to koukal, že mi to tady spadlo, ukazovalo, takže to není tím, že by nám to někdo schazoval, ale nám tady dneska zlobil internet už jasně. Odpoledne a jak je vidět, tak nám to vypadlo i znova, takže zaplať pánbu, to už naskočilo a já doufám, že už to bude dokonce pořadu fungovat dobře. Takže já jsem naposledy hovořil o tom, že naše vláda zřejmě a někteří představitelé vyškrtli slovo mír ze svého slovníku, protože o tom vůbec nic neříkají. Tak a zase se neslyšíme. Ono to tady strašně blbne a už se zase neslyšíme. Já tě slyším. Já tě slyším taky, tak zaplať pánbu. Ne, tady nám blbne strašně internet, ono už to začalo blbnout dneska odpoledne. Tak oni se to snažili nějak opravit, takže já doufám, že to snad půjde. Tak budeme pokračovat, dokud to půjde zkrátka. Oskare, zeptám se, půjdeme rovnou další věci. Rusové pravděpodobně, aspoň podle některých našich analytiků, spoléhají a vyčkávají a čekají na zimu. Tak už to zase na chvilku naskočilo, tak snad to půjde. Já jsem se tady ptal, než to zase vypadlo, teďka by to už snad mělo fungovat. Vypadá to, že by to mohlo jít, no ale tady v tom nikdo neví. Říká se taky, že Rusové zaprvé tam dali generála ze Sýrie, kterému přezdívali Armagedon, jako protože to tam bral hodně u toho, a za druhý, že čekají na zimu. Tak říká se to, ale nevíme, jestli je to pravda. Slyšíme se? Slyšíme, zatím hovoř. Můžeš hovořit, jestli, tak už to zase vypadlo. Tak, uvidíme, jak dlouho to vydrží. Teďka se mi tady objevily všechny encodingy, že běžejí. To znamená, všechny streamy jdou. No, dobře, jak dlouho? Jak dlouho, uvidíme. No, hele, ono, to se dělo i v první, od 5 hodin, když to ze začátku bylo, pak to opravili a pak to šlo. Oskare, prosím tebe, já jsem se tady naposledy říkal, jestli nečekají Rusové, protože tu zaprvé na to docvičení těch rezerv a za druhý na zimu. No tak ta zima samozřejmě bude nepříjemná spíš té rozbité Ukrajině než Rusku. Je to přirozené, jestli s tím kalkulujou, tak dá se s tím počítat, že to bude pro Ukrajinu krutá záležitost. Je to ale samozřejmě velmi, velmi nepříjemné. No, pokud jde o Sorokina, tak on není jenom Syřan, že on má za sebou, řekněme, pouliční boje. Tehdy v Moskvě, když ten státní výbor se pokusil svrhnout Gorbačeva, tak dokonce ho zavřeli tehdy. Prošel vězením, myslím, půl roku byl ve vězení, takže to je chlapík, který prošel velmi dramatickými životními zkušenostmi, absolvoval několik vojenských škol, všechny, pokud vím, s vyznamenáním, pak ho ještě jednou byl odsouzený na půl roku za údajný prodej zbraní nelegální, pak se... Tak zase to vypadlo.
Halo. No, Oskare, ono to zase vypadávalo. Já To bych asi necháme na jindy, asi no. to necháme na jindy, protože tohle to nemá smysl. Vážení posluchači, vy, kteří nás slyšíte teďka, tak vidíte, jak nám tady padá internet. Já nevím, jestli je to, ale to je závadou na tady na tom providerovi, na tom poskytovateli, mají tam nějakou chybu, protože nám Jo. to bylo už před vysíláním odpoledne, jo. Takže to není, že by to byly útoky, ale je to tady nějak to blbne. Takže, Oskare, my se asi rozloučíme, protože to nemá smysl. Už to zase vypadlo. My se s Oskarem domluvíme na jiném termínu a až to bude v pořádku a rád tě zase tady uslyším. No a Dobře, my, takže měj. já se omlouvám posluchačům, ale tohle nejde, no. No ne, to nejde opravdu, to nemá smysl. Takže jo. Oskare, Tak, tak se na mě ještě nezlob. jednou. Není to moje vina, nemůžu za to. To víš, že ne. Já se vozu a domluvíme se, jo? To víš, že jo. Tak Tak jo, super, ty ahoj. taky, ahoj. Tak vážení přátelé, my jsme se s Oskarem Krejčím dohodli, že nemá smysl, abychom, když to takhle vypadává po každém druhém slově, tak abychom v tom pořadu pokračovali, takže my se budeme zítra obracet na toho provozovatele, dneska tam nikdo není už, aby nám vysvětlil, co se to tady děje, aby to dali zkrátka do pořádku. No a my budeme muset předat vysílání jinému studiu, pravděpodobně studiu Green, aby tam dal nějaký náhradní pořad. A pořad s Oskarem Krejčím uděláme v náhradním termínu od samého začátku.